Je tomu už více než 100 let, kdy v roce 1905 spatřila světlo světa teorie od jednoho švýcarského úředníka a teoretika fyziky jistého profesora Alberta Einsteina. Byla to speciální teorie relativity a nahrazovala Newtonovi představy o prostoru a čase. Zároveň byl definován snad nejznámější vzoreček na planetě. E rovná se mc na druhou, v hmotnosti je ukryta energie. Jen pro úplnost obecná teorie relativity vznikla o deset let později. No a co nám Einstein svou speciální teorií relativity říká? Že nic není absolutní, tedy definitivní. Vše je relativní. Důsledky teorie relativity jsou za Nejvyšší dosažitelná rychlost jakéhokoliv pohybujícího se objektu ve váku je rychlost světla C, která je asi 300 000 km za sekundu. Za druhé, čím rychleji se objekty pohybují, tím více se zkracují ve své podélné délce z hlediska pozorovatele, který je v klidu. Zároveň se chovají, jako by jim rostla hmotnost a pomaleji běžel čas. A za třetí, Současnost není absolutní, ale relativní vztah mezi dvěma událostmi, které závisí na soustavě, v níž události pozorujeme. Události, které se jeví současně výpravčímu na nádraží, se nejeví současně průvodčímu ve vlaku. Tak a teď si všechny tyhle podivuhodné vědecké formulace vysvětlíme. Ale potřebujeme k tomu nějakého dobrovolníka. A víte co? Vezmeme si rovnou pana Einsteina ať si důsledky své teorie vyzkouší na vlastním těle. Tak za prvé, kdyby jel pan profesor autem, dejme tomu po Bernu, kde v době vzniku speciální teorie relativity žil, všechno by bylo v pořádku a svět i okolí by se chovalo dle platných fyzikálních zákonů. Pan profesor by si uhánil ve svém moze rychlostí dejme tomu 50 km v hodině. Ale zároveň by se snažil trefit vejcem nějakého svého vědeckého odpůrce, ke kterému by se tím svým autem přibližoval. Vajíčko by pan Einstein hodil ve směru jízdy rychlostí 40 km hodině vůči svému autu. Dle platných fyzikálních zákonů, kdy se rychlosti sčítají, 50 plus 40 rovná se 90, tedy výsledná rychlost vejce ve chvíli odhodu je 90 km v hodině. To už je teda pořádná šlubka. Avšak tato jistota přestává platit ve chvíli, kdy si pan profesor přesedne do kosmické lodě, která by se pohybovala vesmírem, tedy ve váku, téměř rychlostí světla. A hodil by tím svým vajíčkem ovšem také rychlostí světla. No, konec konců je to Albert Einstein, že jo? Ten si to může dovolit, ne? Takže podle platných pohybových zákonů o sčítání rychlostí, jedna rychlost světla plus druhá rychlost světla, Rovná se tomu, že by se vejce mělo ve chvíli odhodu pohybovat dvou rychlostí světla, tedy dvě C. Což ale neplatí. A je to i vědecky dokázané, protože maximální dosažitelná rychlost čehokoliv ve váku je jenom jedna rychlost světla, takže jedna C. A ani o fous víc, i kdybychom se třeba rozkrájeli. Další důsledek speciální teorie relativity je. Čím rychleji se bude Einstein v kosmické lodi pohybovat, tím znatelnější důsledky teorie relativity můžeme pozorovat. Jako pozorovatelé uvidíme, že se raketa i s profesorem bude zkracovat ve své podélné délce ve směru letu. Zároveň bude takovému tělesu bez omezení stoupat hmotnost. Ve chvíli, kdy dosáhne rychlosti světla, bude zkrácené tak, že ho nejspíš ani neuvidíme. Z hlediska pozorovatele v klidu pro takový objekt začne čas plynout pomaleji. Na všechno ho prostě bude mít víc, než bývá zvykem. Čas plyne tím pomaleji, čím rychleji se objekt pohybuje. Ale řekli jsme si, že současnost není absolutní, ale relativní vztah mezi dvěma událostmi. Takže já z pozice pouhého pozorovatele, klidně si stojícího na asteroidu, vidím, že vesmírná loď s věcem Einsteinem letící rychlostí blížící se rychlosti světla se zkrátila ve směru letu, je hmotnější a časová osa průběhu děje se mu prodloužila. Sám na sobě ovšem tyhle jevy, jako třeba že bych byl jakkoliv smrsknutý, samozřejmě nepozoruju. Připadám si krásný. Ale pan profesor z okýnka své rakety, uhánějící rychlostí světla naopak pozoruje mě vidí, že se na placku smrskávám já a v tu chvíli se mu zdá, že já mám neuvěřitelnou hmotnost a čas mě plyne pomaleji. Tyto děje jsou totiž v rámci rovnoměrného přímočarého pohybu dvou těles či soustav ve chvíli pozorování zaměnitelné. Nelze prostě nikde ve vesmíru určit, jestli mám v pozorování pravdu já nebo pan Albert. Máme ji vlastně oba a tudíž nemůžeme nikdo říct, kdože to vlastně uhání prostorem rychlostí světla. No, je to maglajs, co? Jinak je tomu ale u elementárních částic. Ty toho vydrží podstatně víc a dokazují nám i platnost teorie relativity a zároveň vyvrací teorii klasickou newtonovskou. Ve vyšších vrstvách atmosféry totiž vznikají nestabilní částice, které mají tak krátký poločas rozpadu, že podle klasické fyziky nemají šanci na zemský povrch ani dopadnout. Je to například kladně nabitý pion. Má délku života 26 miliardtin sekundy a za tu dobu uletne pouhých 8 metrů. Ale na zemský povrch dopadají piony z výšky několika kilometrů. No a jak to? No, je to proto, že z hlediska pozorovatele na Zemi se doba života pionu prodlouží v důsledku jeho vysoké rychlosti, blížící se rychlosti světla. Tak a už víme, že se nemůže nic pohybovat rychleji než rychlost světla ve váku. Ale může se světlo pohybovat jinou rychlostí v jiném prostředí, než je pro dané prostředí obvyklé? No jasně, může. Této skutečnosti je hojně využíváno třeba při detekci nabitých částic. Rychlost světla ve vodě je nějakých 225 000 km za sekundu. Pokud však letící elektron urychlíme na vyšší rychlost blízké rychlosti světla ve váku a následně ho nasměrujeme do vody, elektron ve vodě předběhne světlo a přitom vyzařuje takzvané čerenkovovo záření, což je namodralé světlo, které provází jaderné reakce v reaktorech. Takže bez Einsteinovy speciální teorie relativity by se dneska nejen těžko lítalo ke hvězdám, ale určitě byste se ztratili i v cizím městě. Protože i dnešní navigace, GPSky, využívají teorie relativity. Na chod hodin na povrchu země i na satelitu pro službu GPS má vliv jednak efekt zpomalení hodin v důsledku pohybu satelitu oproti pohybu Země, což je 7 mikrosekund, ale mnohem dominantnější efekt má vliv gravitačního pole. Víme, že podle obecné teorie relativity, čím silnější je gravitační pole, tím pomaleji hodiny jdou. To má za následek to, že hodiny na satelitu jdou rychleji než hodiny na povrchu Země a to dokonce o 45 miliontin vteřiny za den. No, tak to se zdá možná málo, ale pokud by tenhle rozdíl obou časů nebyl vzat v úvahu, byl by GPS systém mimo zhruba o 10 km za den. A s tím zkuste něco najít, co? Tak se mějte dobře a ne jenom uh, relativně.